pro jistotu, aby jsme to měli jako takovou zálohu v případě, jo, už se to nahrává, tak to je dobrý, v případě, že by teda to nějak trošičku takhle zlobilo. Tak, takže to bude teda vypadat takhle, že se na tomhletom našem kurzu umění a vizuální kultura budeme setkávat takhle přes ty MS týmy. Pokud by nám jako otevřeli školu nějak, tak samozřejmě by to bylo hezké a to by se pak jako přešlo do nějakého reálu teda spíš než reálna, ale zatím to bude takhle a budeme si to takhle, vlastně bychom si to radši vždycky zálohovali tím nahráváním a já bych to potom teda ještě dal na ten YouTube a to bych vám potom vždycky nějakým hromadným e-mailem zase poslal vždycky nějak ten den po té přednášce, ten odkaz a tyhle ty věci. Tak, potom, co se týče toho našeho programu, a dobrý den, vidíme se, to je pěkné. Tak, dobrý den, ne, tak co se týče toho našeho programu, tak vlastně to bude probíhat, že jo, takhle tyhle ty zatím teda virtuálnější trošku setkávání, ale vlastně výsledkem, co se jako od vás by bylo taková, k té atestaci teda myslím, by byla taková drobná esej, kde byste se mohli zamýšlet buď to nad něčím, co se tady přímo v těch našich setkáních bude probírat, a nebo vás to bude třeba inspirovat ještě k nějakému vlastnímu tématu, což se dá potom samozřejmě nějak prokonzultovat nějaký, kdybyste chtěli teda prokonzultovat nějaký téma. A ta esej, jak říkám, měla by být taková stručná, řekněme do nějakých třech stránek bych to tak viděl, aby spíš šlo jako o tu myšlenku, než o toto nějak jako se snažit jako natáhnout zbytečně, a nebo ne zbytečně, ale tak jako spíš jako by to tak formulovat tak jako hutněji. No, času je na to taky, řekl bych, dost, protože vlastně zkouškový období v tom letním semestru bývá až tak nějak, já nevím, cirka do půlky září, že jo, nebo tak přibližně, nebo no, a tak jako, abych to měl tak jako do toho konce zkouškovýho, tak to by bylo taky pěkný, no, nebo pár dní před tím koncem zkouškovýho, tak maximálně, ale posílat mi to jinak můžete víceméně kdykoliv, to zase není, že mi to musíte posílat nutně jakoby na konci zkouškovýho, to jak vám to vyjde. No, tak to jsou asi tyhle ty jakoby provozní záležitosti, ke kterým se potom, když tak můžeme ještě nějak vrátit, že jo, kdyby v tom vznikla nějaká nejasnost. A vyjma těch provozních bychom se teda už obrátili přímo k tomu obsahu tohodle našeho setkávání, tohodle našeho kurzu. Tak jmenuje se to sice tak poměrně obecně umění a vizuální kultura, což je jako myslím v pořádku, že to má tenhle ten široký záběr, ale jak už jsem myslím tam trošku specifikoval někde v nějakém tom sylabu nebo v něčem, tak bychom si jako pro jakousi demonstraci nebo jakousi ilustraci v dobrém slova smyslu týhletý široký problematiky těch vztahů mezi pardon, já to tak trochu občas chroptím takhle pro radost. Jo, už zase nechroptím pro změnu. No, mezi teda jakoby tou umělecky jako vymezenou vizuální kulturou nebo umělecky vymezeným o nějakým obrazovým, nějakou obrazovou reprezentací a tou širokou, tyhle ty vztah, tou širokou vizuální kulturou, tak ty vztahy bychom si demonstrovali hlavně na oblastech teda nějakých reprezentací tělesnosti nebo různých tělesných aspektů a toho, jak se s tělem ve vizuální kultuře zachází. Protože je to vlastně taková docela, zase samozřejmě jako široká oblast, ale je taky důležitá i jednak historicky, že jo, pochopitelně, protože ty tělesní aspekty jsou jednou jakoby z takových těch nosných
metafor nebo nosných tématik i nějaký tradiční vizuální kultury, ale jednak dneska, když bychom obrátili pozornost i k nějaké masové nebo populární vizuální kultuře, tak tam ty otázky, jak je tělo reprezentováno, jak je s ním nějak manipulováno, jak se stylizuje, ať už vlastně ten jeho obraz, jak se předělává, nebo i to naše vlastní tělo, jak máme tendenci nějak doupravovat a vlastně to naše tělo používáme jako obraz, tak který si nosíme stále s sebou, tak to jsou teda takhle, jako z toho důvodu je možný tenhle ten příklad nebo tenhle ten výsek užívat. Jinak taky v podstatě ten obor, kterýmu se někdy říká antropologie obrazu, jeho zakladatelem je, nebo nemá asi nějakého jednoho konkrétního zakladatele, ale takovým důležitým představitelem je ten německý teoretik Hans Belting. Od nějž toho v češtině nějak moc nevyšlo. Vlastně od něj vyšel jenom takhle ten konec dějin umění a v poslední době ještě nějaká knížka, ale která není nějak zobecňující, ale tenhle ten Belting, tak ten v té své antropologii obrazu nebo obrazové antropologii říká něco v tom smyslu, že vlastně to setkání s vizuální kulturou nebo ten jakýsi proces, kterým vizuální kultura vlastně je, tak potřebuje takový tři hlavní složky. Jednak je to nějaký médium, že jo, což je vlastně ať už nějaký tradičnější nebo nějaký nový technologie, nějaký médium tedy. Potom právě nějaký vnímající tělo, nějaký divák, který ovšem není nějakým ideálním divákem, nějakým netělesným subjektem nebo něčím takovým, ale právě ten proces vnímání se vždycky odehrává v tom živém organismu, v živém těle a ten proces vnímání je tedy tou naší tělesností velmi, velmi jako dotvářen nebo nesen a velmi se tam jako aktivně na tom tedy naše tělo podílí. A třetí věc je jako otázka, řekněme, jakési funkce nebo jakéhosi diskurzu, v jakém se to daný znázornění nese. To znamená, že to může být třeba vědecký znázornění, umělecký znázornění, popkulturní znázornění a podobně. To znamená něco teda jako tyhle ty tři body, řekněme to médium, v jakým se to znázornění odehrává nebo v jakým se transportuje, potom to vnímající tělo, čili divák a ten diskurs nebo ta funkce. Tak i v tomhletom oboru právě vlastně té obrazové antropologie je ta přítomnost těla a nejrůznějších tělesných aspektů velmi, velmi jakoby důležitá. Jinak ten Hans Belting tu knihu, která se jmenuje Konec dějin umění, i když vyšla už v tom českém překladu před 20 lety a v tom německém originále ještě o nějakých 10 let dřív, tak bych ji stejně pořád vaší pozornosti doporučoval, protože to je jako velmi, velmi důležitá úvaha, která se u toho Beltinga vyskytuje. Hlavně jde jako stručně nebo nějak tak zhruba řečeno o to, že nejrůznější tradiční obory, které se věnovaly těm obrazovým nebo vizuálním reprezentacím, jako byly dějiny umění nebo estetika nebo různý typy, potom třeba, nevím, i nějaký dějiny fotografie a podobně, tak si vždycky z toho proudu obrazů vyřízli jenom takovou jako určitou oblast, většinou to, co se dalo definovat jako právě, že tam převažuje ta funkce umění nebo nějaká estetická funkce nebo nějaký estetický hodnoty a tyhle ty věci. A tomu ostatnímu v podstatě nebyla věnována žádná zásadní pozornost. A Belting tvrdí, že vlastně umění je do jisté míry, nebo ten pojem umění je jakýmsi konstruktem, ono samozřejmě pojmy do
obecně jsou do jistý míry konstrukty, ale ještě takovým jakoby historickým konstruktem. Když se teda zaměříme třeba na ten západní, na ty západní úvahy o umění, takže v tom smyslu, jak dneska se rozumí výtvarnému nebo obrazovému umění, takže vznikly v nějaký raný renesanci v souvislosti s nějakou snahou jakoby nobilitovat určitou tuhletu činnost těch výtvarníků. A vyvrcholilo to potom v nějakých avantgardách moderních, v avantgardách 20. století. A pak se zase začalo mluvit o vlastně jakýmsi vyčerpání tohodle pojmu nebo ty jakýsi definice. Například ten filozof a estetik Arthur Danto napsal někdy taky před nějakým asi 40 lety text, který se jmenuje Konec umění, kde říkal něco v tom smyslu, že umění prošlo nějakým takovým historickým vývojem, dospělo k nějakému svýmu, jako k naplnění toho pojmu, k takovému jakoby sebepoznání, nebo jak bych to řekl, ten Arthur Danto se inspiroval vlastně Hegelem do značné míry a Hegel ve své fenomenologii ducha, že jo, mluví o té jakýsi historii nebo vývoji toho světového ducha směrem k tomu sebepoznání. Tak ten Arthur Danto tohle teda přenesl na problematiku umění a teďko potom, že v té postmoderně a tak žijeme už jako v té době, kdy to umění se tak nějak v úvozovkách rozplyzlo nebo spíš jakoby rozptýlilo nejrůznějšími směry, který už vlastně jakoby nepatří do tohohle toho historického vývoje nebo do tohohle toho historického oblouku. To je teda, on potom Arthur C. Danto teda napsal třeba i knihu, která se jmenuje Umění po konci umění, kde nějak tenhle tuhletu svou představu zrelativizoval zase. No, ale teďko zpět tedy k Beltingovi, který říká spíš ne, ani tak nezabývá se ani tak tou otázkou, jestli umění samo se nějak třeba vyčerpalo nebo rozptýlilo a jestli ten jeho pojem byl nějak naplněn třeba těmi avantgardami nebo nebyl. On se zabývá těma jako oborama teoretickýma a historiografickýma, který se tím uměním zabývají. A ty údaje podle něj se tedy vyčerpaly, protože vlastně v těch svých teoriích, v tom svým pojmosloví a podobně, pracují s tím určitým konstruktem, ovšem nereflektovaně. To znamená, že dějiny umění podle něj tradičně pracovaly s tím, že do jakoby sféry těch elitních obrazů a podobně spadá jenom něco s tou jako nějakou důležitou estetickou hodnotou a něco, co má jako ten vývojovej ty vývojové kvality, v čem je jako zná ten pokrok umění, patří tam jenom nějaký jako ty nechci říct, jak bych to řekl. No, k tomu se ještě stejně někdy budeme vracet, ale vlastně, že jakoby ty dějiny umění, ta historiografie umění a podobně nereflektuje tu situaci, že ta umělecká tvorba je jenom nějakým, nebo ten pojem je nějakým konstruktem, který má nějakou svou historickou relativitu. Brali to tak jakoby nadčasově, ten pojem. A teprve v době, kdy ten pojem umění začal být nějak jakoby kritičtějš nahlížen právě v té své relativnosti, tak se mohly začít rodit i jiné vlastně náhledy na obrazovou a vizuální kulturu, což jsou náhledy, které nepracují tolik už jakoby s tím hodnotícím měřítkem, protože ty dějiny umění, estetika a podobně v sobě vždycky mají nějaký to hodnotící měřítko, snaží se říkat, tohle je dobré, tohle je špatné, tohle je umění, tohle je kýč, tohle je jakoby progresivní, tohle je zpátečnické, tohle je novinka, tohle je anachronismus. Vždycky jsou tam tyhle ty hodnotící aspekty. A kdežto ty novější obory, což jsou třeba ty právě ta vizuální studia, visual studies, nebo třeba v Německu to takzvaný Bildwissenschaft, čili vlastně jakási věda o obraze, nebo o obrazových médiích, nebo nějaká třeba vizuální semiotika, nebo ta obrazová antropologie, ty se snaží odhlídnout od tohohle toho hodnotícího momentu. Od toho, jako říkat, tohle je lepší, tohle je horší, tohle je anachronické, tohle je inovativní. Nebrat to tolik takhle jakoby z toho hodnotícího hlediska, ale rozebírat teoreticky tu obrazovou produkci z nějakých jiných úhlů pohledu, z nějakých jiných perspektiv, to znamená třeba, já nevím, semioticky, nebo z hlediska toho, jak se tam odráží třeba dobová nějaká ideologie,
nějaký jako dobová jako jakási distribuce moci a takovýhle věci, jakoby ty jiný perspektivy, se kterými se tam takhle setkáváme. Jedním z takových vlastně průkopníků těchto jiných perspektiv na jiných pohledů na obraz, vizuální kulturu a spol byl John Berger, od něhož, který vydal už někdy, myslím, že v 70. letech 20. století knihu, která se jmenuje Způsoby vidění, Ways of Seeing, a tahle ta kniha byla před pár lety konečně přeložena i do češtiny, takže tuhle tu knihu bych vám taky velmi doporučoval. Jsou to takové vlastně iniciační knihy trošičku v tomhletom uvažování o tom, jakoby, v tom hledání těch jiných perspektiv náhledu na vizuální kulturu. Ten John Berger, ty způsoby vidění, nebo ten Hans Belting, Konec dějin umění. A pochopitelně potom ty teoretici, který se speciálně zabývají už jenom tou vizuální kulturou a nezaměstnávají se tolik těmi vazbami mezi tedy jako uměleckým obrazem a tím mimo uměleckým obrazem, jako je třeba Michael Mirzoev a jeho kniha Jak vidět svět, tak tu bych, ono toho od něj vyšlo víc, ale asi byste mohli když tak nahlídnout do téhletý knížky. Takže Mirzoev, Jak vidět svět, Hans Belting, Konec dějin umění a John Berger, Způsoby vidění. Nemyslím si, že to musíte nutně nějak číst slovo od slova nebo tak, ale kdyby se to k vám nějak dostalo, ono taky v současné době je to takový trošku obtížnější s tou dostupností knih, ale kdyby se to k vám dostalo, tak rozhodně si to zaslouží aspoň, abyste to tak jakoby prolistovali, nahlédli do toho pro inspiraci a vybrali si z toho třeba nějaký dílčí příklad, nějakou kapitolku, kterou potom taky můžete využít v té své eseji, v té své úvaze k té atestaci. No, nás teda nebude zajímat jakoby to široký spektrum vizuální kultury na tomhletom našem setkávání, nebudeme se tolik zabývat jako tím, jako nakolik je vizuální kultura nosičem určitých nebo ideologických poselství, nebudeme se jí tolik zabývat třeba z nějakých sociologických nebo antropologických perspektiv a podobně, ale budeme se furt vracet k tomu vlastně beltingovský otázce, to znamená k těm vztahům a výměnám mezi tím, co můžeme nějakým způsobem definovat nebo vyříznout nebo vymezit jako tu uměleckou tvorbu a tím, co můžeme chápat jako tu tvorbu mimo uměleckou, ať už je to právě třeba ten vědecký obraz, technický obraz, popkulturní obraz, reklama, orientační systémy a tak. Hodně to je vidět samozřejmě ty vztahy a vzájemné výměny mezi uměním a tím mimo uměleckým obrazem právě třeba ve sféře reklamy, popkultury, filmů a těchto věcí, kde ty vlastně vzájemné výměny se do určitý míry datujou třeba už od druhé poloviny 19. století. Tuhle si třeba popkultura občas si teda něco popkultura vypůjčí od té umělecké sféry, jako třeba, já nevím, secesní plakáty, že jo, třeba Mucha, což jako Alfons Mucha, což sice ty jeho plakáty ve své době byly čistě vlastně jakoby tím jakýmsi reklamním zbožím, nebo no, reklamním jakoby nástrojem, vehikulem reklamním. Nicméně ta výpůjčka z toho jakéhosi autonomního provozu uměleckého v tom období secese je tam velice zjevná. Potom třeba zase v pop artu o nějakých 70 let nebo 60 let po Muchovi jsou zase zjevný ty výpůjčky jako v tom opačném směru, že jo, zase z nějakého důvodu. Takže my se budeme jakoby zaměřovat na tyhle ty
jakoby průniky a vzájemné výpůjčky a vzájemné ovlivňování mezi tou širší vizuální kulturou, kde si budeme všímat asi hlavně toho výseku populární vizuální kultury, reklamy také a těchto těch věcí a teda jakýmsi tím užším tedy uměleckým vymezením. No a budeme teda to nějak demonstrovat na té sféře zobrazování nějakých tělesných aspektů, kvůli tomu, aby ne, jako, že by se to nedalo demonstrovat jinak, ale aby jsme se nějak, aby to bylo takový hutnější. Prostě, aby to bylo takový hutnější. A to bychom asi měli rovnou začít s tím tedy. Protože k těm zobecněním se budeme vždycky nějak dostávat, nemusíme dělat nějaký obecný úvody příliš rozsáhlý, takže přejdeme rovnou k nějakému konkrétnímu příkladu. Sdílet obrazovku dám. Tak, sdílíme obrazovku postupně. Tak teďko byste měli vidět moji obrazovku, je to tak? Ano. Jo, výborně. A já teda rozkliknu obrázky a tím dnešním příkladem, na kterým bychom se snažili demonstrovat jakýsi ty výpůjčky a ovlivnění a různý jako způsoby pojetí toho daného tématu v těch oblastech umění a vizuální kultury, bude příklad zobrazení břicha. Břicha a podobných věcí, nebo tím, co se s tím břichem přímo může i jako fyzicky dělat, protože, jak jsem říkal, každý naše tělo je tím naším obrazem, že jo, vždycky, nejenom, že v sociologii se říká, že všichni hrajeme role, že třeba ve škole hrajeme roli studentů a pedagogů, já nevím, v zaměstnání hrajeme role zaměstnanců a vedoucích v domácnosti, nebo doma hrajeme role třeba rodinných příslušníků, při zábavě s přáteli hrajeme roli těch přátel a tak dále, tak nejenom, že hrajeme ty role, ale vždycky jako přímo i jakoby obrazově dáváme tu roli nějak najevo, tím, jak se oblékáme, jak se češeme, jak se tváříme, jak gestikulujeme. To znamená, naše tělo je vždycky i obrazem. Ono, sice ten obraz samozřejmě není nějak ovladatelný plně, hlavně třeba nemůžeme nikdy věcně vědět úplně přesně, jak ten náš obraz vypadá, že jo? Protože jako jediný člověk, na kterýho nikdy nemůžeme vidět jako takzvaně tváří v tvář, jsme my, že jo? My sami se nikdy tváří v tvář neuvidíme. My můžeme se vidět na různých selfiečkách a v zrcadlech a podobně, ale to je vždycky nějakým způsobem posunutý pohled, který vypadá vlastně trošku jinak než takový to face-to-face setkání, ale vlastně dalo by se říct, že podobu člověka, kterou jako známe nejméně, jsme my sami, protože my sami se právě známe jenom z těch odrazů, z těch selfíček, můžeme si kreslit autoportréty nebo něco takového, ale vlastně jakoby, tam jako nikdy se neuvidíme přímo vlastníma očima, což je takový jako docela zajímavý. Ale přitom jako s tím svým obrazem nějak pracujeme. Tak teďko teda bříško, k břichu. No, vždycky to budou takovýhle dílčí příklady, jo? Takže toho se nezalekněte, že to může vypadat obskurně, ale není to tak myšlený. Není to myšlený jako obskurnost. Takže třeba v rámci teda té širší nějaký mediální kultury nebo masmediální, nebo třeba té reklamní, se můžeme setkávat s takovýhlema otázkama, jako je tady na tom časopise, který se příznačně, skoro až přízračně jmenuje estetika, ale věnuje se teda, že jo, především plastický chirurgii a kosmetice a takovýhlem věcem. A tady zrovna je bylo toto vydání, jak se šije svůdné bříško. Přičemž v současné době žijeme v takové situaci, nebo už jako v té takzvané tekuté modernitě těch posledních 20 let, jak říká sociolog Zygmunt Bauman, takhle nazývá tu naši epochu, nebo jiný filozof a sociolog Žil Lipovecky to nazývá hypermodernitou. Takže žijeme v takovém jako v takové paradoxní situaci, kdy na jednu stranu jako bychom chtěli být takovými hedoniky, trošku jako vlastně jako si tak jako užívat, že jo, jsou vlastně třeba i různý agentury na nakupování zážitků a takovýhle věci. Měla by to být taková zážitková doba, ale přitom je tady spousta vlastně sebekontroly
takový jako kontroly a disciplinace, a k tomu patří jako docela jako jedna z nejvýraznějších věcí právě disciplinace svého vlastního těla. Můžeme to tělo disciplinovat s pomocí třeba nějakých diet, nebo nějakých fit center, nebo právě s pomocí třeba plastické chirurgie, takový to předělávání vlastního těla k nějakému jakoby obrazu, o němž máme, o němž jako, který údajně je dneska nějakým jako kánonem, nebo vyjadřuje nějaký současný kánon. Ona každá doba má svý nějaký tělesný kánony, samozřejmě, že antický tělesný kánon je něco trošku jiného, než třeba barokní ze 17. století a než třeba 19. století a tak, ale ty kánony nikdy nebyly úplně jako přesný, nebo mohly být nadefinovaný, ale vlastně týkaly se především sochy, malby a tak, ale netýkaly se tolik toho živého těla. To živé tělo vlastně ani v té antice, ani třeba v tom 19. století a podobně, těm dobovým představám o kánonu nevycházelo nikdy tolik vstříc, nebo nikdy mu tolik vlastně nepodléhalo. Ale v dnešní době, nebo v té takzvané právě tekutý modernitě a tak, tak tam z určitých důvodů, že vlastně je to doba velmi právě velký proměnlivosti, jakýsi nestability, i pocitu určitýho jako nějaký nejistoty, měnlivosti, tak hledáme určitý vlastně záchytný body a jedním ze záchytných bodů je právě i určitá kontrola vlastního života, která je nám samozřejmě nějak jako trošku jakoby sugerována i těma reklamníma strategiema nebo těma popkulturníma masovejma reprezentacema, že ta kontrola nám zajistí v životě určitý jakoby řád, určitý systém, určitý jakoby záchytný body, určitý jistoty, protože teda žijeme v tom měnlivým, tekutým světě, takže nějakou přinejmenším iluzi jistoty, pardon, údajně potřebujeme. A tahle ta kontrola se právě může výrazně vztahovat i k tomu vlastnímu tělu a potom můžeme právě vlastně na růbu toho hedonismu může být právě tahle ta značná disciplinace. No a to se trošku liší od právě takových jakoby třeba tématizací toho břicha, kterýmu se dneska věnujeme. Tady třeba ze 17. století vidíme malbu od malíře Ribery. To je malba prostě jednoho jako Silénos. Já teďko nevím, to nebyl přímo satyr, ale pohyboval se tak jakoby v tom okruhu toho boha Bakcha, tady je mu naléváno to víno a podobně. A na takovém jakoby důležitým místě toho zobrazení je teda to jeho břicho, že jo, ten pupík je vlastně na té střední ose obrazu přibližně. A to, že to břicho tady zcela zjevně není disciplinované, nebo celá ta figura není disciplinovaná a je mu ponechána určitá volnost, i volnost pro to, jak by se tehdy řeklo, pro nějaký obžerství nebo pro nějaký jakoby ten hříšek, tak to je jednak to jakoby podléhá v tom obraze trošku té kritice. Tady nahoře vlevo je ten smějící se osel, že jo, tak ten naznačuje jakoby, že je tam určitá určitá nerozumnost v tomhle tom skrytá. Tady dá se vpravo dole je taková želvička, která zase naznačuje tu pomalost, kterou v sobě potom člověk má. Ale na druhou stranu to tělo teda nebylo nějak zásadně disciplinováno, i když mohlo to podlíhat nějaký kritice z hlediska toho, té hříšnosti. Taková ta kritika břicha vlastně se vyskytuje tradičně ve třech oblastech. Jednak to byla oblast takýsi jako vlastně takový filozofický kritiky břicha a filozofický kritiky vůbec jako těla, nebo taková ta jako filozofická disciplinace těla, to se vyskytuje třeba už u Platona v jeho dialogu Timaios. Tam mimo jiné tedy se věnuje i tomu, že mluví o tom, jakou strukturu má lidská duše a říká, že lidská duše je takových jako třech vrstev nebo třech oblastí vlastně.
složená, nebo má takový tři složky. Jedno je ta rozumová duše, ta sídlí v té hlavě, že jo? Jedno je ta duše prostě těch jakoby kladných emocí, jako je odvaha a takovýhle věci, to sídlí v té hrudi. A jedno je ta duše, která se věnuje těm té pudovosti a ta sídlí v břiše. A v břiše právě teda máme tu pudovou duši a ta se musí podle Platóna umravnit. A on teda říká v tom svém dialogu Timaios, že ta duše břišní, ta pudová, ta duše těch slastí a těch toho jakýhosi hříchu a toho užívání si, takže je umravňována s pomocí jater, že údajně játra vždycky, když se břišní duše, ta pudová duše moc rozdovádí, tak do ní kápnou trochu hořkosti a ona zase se zase sklidní. Tak tohle byla taková Platónova představa a nebo jeho jako no, ona to mohla být i metafora samozřejmě. No, ale každopádně tý nejtělesnější části toho lidského organismu, což je ta část, kde jsou ty vnitřní orgány, že jo, kde opravdu je nejvíc té hmoty, nejvíc toho materiálu, to je to břicho, tak tý vlastně přisuzuje Platón tuhletu negativní roli v tom našem jako duchovním životu, protože ty slasti a ty pudy odvádějí pozornost od nějakého pravého poznání, jako vlastně nás můžou nějak klamat, mást, můžou s náma nějak nepřípadně manipulovat, to všechno údajně způsobuje tahle ta pudová břišní duše, ty manipulace, klamy, zmatení, odvádění pozornosti od těch důležitých věcí, což je teda otázka vlastně poznávání pravdy podle Platóna a podobně. Jedinou kladnou věc, kterou Platón na břiše vidí, je schopnost té břišní duše věštit. Protože když ta rozumová duše spí, tak údajně se v břichu, v té pudové duši může rodit věštba. Nicméně ta věštba je nějakým způsobem ještě nejasná a stejně ji potom musí ještě rozum nějak interpretovat. Tak to je taková jediná jakoby dílčí, jediný dílčí přínos té břišní pudové duše podle Platóna, že tedy může věštit, ale jinak jsou to jenom ty klamy, ty slasti, ty pudy, ten éros, ale i to obžerství jakýsi, to všechno to tělesní by takhle jakoby ten Platón nejradši odstříhnul od nás a zbyla by z nás jakoby ten ideální pravdu poznávající subjekt, ale naprosto netělesný, že jo, takže to, a ne, no, tak. Tak. Tahle ta kritika těla potom vlastně se stala velkou jakoby tradicí už od té antiky. Přešlo to z této jakýsi gnoseologické kritiky, to znamená té kritiky, že vlastně to břicho a ta slásta podobně, že narušuje možnosti našeho poznání, tak to přešlo k nějaký té morální kritice nebo k nějaký náboženské kritice. To se objevuje, myslím, u svatého Petra. Já to tady někde mám napsaný. Jo, ne, u apoštola Pavla v jeho listu Filipanům, tak tam říká apoštol Pavel, cituji, neboť mnozí, o nich jsem vám často říkal, a nyní to s pláčem opakuji, žijí jako nepřátelé Kristova kříže, jejich koncem je zahynutí, jejich bohem je břicho, to právě nás zajímá, a jejich chlobou je to, zač by se měli stydět, neboť smýšlejí přízemně. To znamená, že teda ten apoštol Pavel tu dává do souvislosti právě břicho, přízemnost, to znamená právě i materialitu, že jo, protože právě hmota, materiálnost, země a tyhle ty věci spolu souvisí. To břicho je jakoby k té materialitě nějak nepřekonatelně puzeno a taženo, jako přitahováno úplně tou přitažlivostí té materiality. A tohle apoštol Pavel zase odsuzuje, protože pak jako člověk není podle něj schopnej toho nějakého jako adekvátního náhledu na ty zase náboženské pravdy, že jo, na ty a je to i jakoby tam vzniká zase ta všechny ty neetické záležitosti, to znamená, je to semeniště hříchu, je tam ta luxúria, což bylo myslím i nějaký to jako ta nestřídmost i erotická, je tam ta gula, to je to obžerství a tak dále a tak dále. Bůh ví, co se nám v tom bříšku může všecko zrodit podle těch gnoseologických nebo i potom i třeba těch etických kritiků břicha. A nastává nám v určitém období vlastně i estetická kritika břicha.
Estetická kritika břicha, jednak bychom ji do určitý míry našli už v těch učeních o kánonu v antických, když si třeba různí sochaři a výtvarníci, jako třeba, já nevím, Polykleitos, Praxiteles a další, tak si vždycky vytvořili nějaký svůj systém, jak má vypadat ideální figura. Ovšem oni nemysleli úplně ideální figuru skutečnou, tu jako živý tělo, ale mysleli ideální figuru zobrazenou, ať už sochu nebo malbu nebo tak, a vymýšleli si ten svůj kanonický systém, ten svůj tělesný kánon. Tak třeba já myslím, že Polykleitos říkal, že celá figura má být vysoká, jako že by se dala rozdělit na 5 výšek hlav nebo tak nějak, aby byla harmonická a vyvolávala dojem nějaký rovnováhy a nějakého jako uzavřeného harmonického celku, kdežto snad sochař Lysippos zase říkal, že by se do ní mělo vejít 6 výšek hlav, takže to byla taková hubenější, štílejší figura. No, každý měl ten svůj kánon a do toho samozřejmě tam s tím souviselo nejenom to, jak je ta figura jako vysoká vůči hlavě, ale i jako délky končetin, proporce, jako, já nevím, muskulatury a právě i třeba to, jak má vypadat hruď, břicho a tyhle ty věci. No, tak to sice jako by ty výtvarníci nebo nějaký milovníci čeho si jako umění, i když v té antice ten pojem umění neexistoval, ale to teďko není potřeba rozebírat, tak měli takovouhle přece o kánonu, ale v tom živém těle se ten kánon tolik neprojevoval. Ono samozřejmě mluvilo se o nějaký kalokagáty, o nějaký vyrovnanosti těch duševních a tělesných jako kapacit, ale nebylo to úplně na denním pořádku, že by všichni vypadali jako nějak ideálně, nějak kanonicky. Třeba když chtěli římští vojáci vypadat kanonicky ve zbroji, tak aby se jich báli nepřátelé, aby vypadali svalnatý, tak měli takový vlastně ty kožený pancíře z nějaký, já nevím, teďko z jakých vepřových hovězích nebo z jakých kůží se to tvarovalo. Ono jednak to bylo účelný, ale jednak to bylo vymodelovaný do podoby jako hodně jako vyvinutý muskulatury, ale pod tím mohl být takový rachitický vojáček nebo naopak jako obézní vojáček, ale měli na sobě tuhletu přenosnou masku té muskulatury na tom pancíři, že jo, a vypadalo to z dálky, že se blíží takové svalnaté římské vojsko, ale ono to až tak pravda nebyla. No, takže, jo, a takže ta estetická, teda jakási kritika nebo disciplinace břicha, tak trošičku by se o ní dalo uvažovat v tomhletom už antickém období v souvislosti s těma různýma naukama o tělesném kánonu, ale jak jsem říkal, to se vztahovalo především vlastně ke znázorňování, ne tolik k tomu živému tělu. Potom samozřejmě se dost jako třeba hubená bříška vyskytovala ve středověkých zobrazeních, ovšem tam se jako vyskytovala v souvislosti s tím, že to měly být ta vychrtlá břicha asketů vlastně, že jo, protože tam jakoby takový to odpírání si těch tělesných potřeb, to neuspokojování těch tělesných potřeb, vlastně nějakýsi ubíjení nebo ubíjení, ale se tomu nějak říká, no vlastně to je umořování toho těla, ten asketismus byl důležitý z toho náboženského nebo z toho etického hlediska, nikoli z hlediska jakoby estetického. Ta estetická stránka věci v určitém slova smyslu, ona estetika je taky samozřejmě v těch našich krajích poměrně novým pojmem až z 18. století. Ale v určitém slova smyslu se to víc objevuje až v tom raně renesančním období, kdy se začaly jakoby ta otázka jakoby krásy a podobně víc zvažovat zase. A těla se to sice nějakým způsobem týkalo, tělo zase bylo zobrazováno spíš jako ve smyslu trošku ovlivněno těmi antickými kánony a byla na něm zobrazována taková spíš ta živá, ta výraznější muskulatura, bylo to ovlivněno třeba těmi nálezy nějakých antických soch a podobně. Ale nakolik se to promítalo do toho reálného života je zase velmi diskutabilní, nebo asi by se dalo říct, že na ty reální těla to žádný zásadní vliv nemělo. A
v podstatě třeba portréty aristokratů z doby, já nevím, od 16. do 17. století, to znamená už v tom renesančním i barokním, v té renesanční i barokní době, tak tam často ty aristokrati byli jako stylizovaný právě spíš do těch jakoby hubenějších figur, i když tak ve skutečnosti vůbec vypadat nemuseli, aby se trošku jakoby distancovali tím svým vzhledem na tom obraze od toho, jakéhosi prostého dělného lidu, a oni měli vypadat tím štíhlým vzhledem jako takový zase jako duchovnější trošku bytosti, protože oni chtěli právě naznačit, že oni se nemusí zabývat tím, co je manuální, tím, že se nemusí jako, že nepracují rukama, že nepracují s nějakou konkrétní hmotou, to znamená i to jejich zobrazené tělo nemusí vypadat tak materiálně, hmotně, naopak se od té hmoty a materiality chtěli v té své sebereprezentaci nějak trošku distancovat. Takže třeba nosili se i korzety, potom v 18. 19. století často nosili třeba důstojníci v různých armádách korzet, aby se jako pořádně seškrtili tu figuru a aby vypadali, když jeli někde na tom koníkovi, tak aby vypadali dostatečně reprezentativně. No, tak a v podstatě potom ta zajímavý jakoby úvahy o jakýsi ošklivosti břicha s nějakým jako estetickým tedy kontextu se vyskytují v 19. století třeba v dekadentní poezii nebo v naturalistických románech, třeba když si vezmeme spis nebo román Emila Zoli Břicho Paříže, což sice jako to břicho je tam zase metaforou, ono Břicho Paříže se jmenovaly ty veliké potravinové tržnice v Paříži, kde teda se jako prodávalo maso, zelenina, ryby a tak dále. A o těchto tržnicích Zola napsal ten svůj román, ale píše tam právě o tom, jak to tam teda jako kypí tím poživačným životem, jak se tam jako může i ten pohled jakoby nasytit, jaké se tam odehrávají vlastně i společenské a morální pády a úpadky. O tom, v tomhle tom kontextu, nebo v tomhle prostředí toho břicha Paříže se tedy odehrává ten příběh, který je právě i o nějakém jako morálním selhání, společenským poklesu a o takových věcech. A celý to rámuje to břicho nadspaný těma potravinama. To tady někde mám, myslím, že starou fotku z 19. století z toho břicha Paříže. Jo, tohle je, když už ho bourali, tak to ne. A když ještě stálo, no, kde pak je břicho Paříže? Tak to tady nemám. No to se dá dohledat. Ventre de Paris nebo břicho Paříže, to se dá dohledat. Tak, nevadí. No a ten Emil Zola tam teda už vlastně tuhletu metaforu břicha spojuje s určitým jakoby i s nějakou jakoby estetickou nebo z toho estetického hlediska s ošklivostí, že tam není jenom jako ta kritická nebo nějaká gnoseologická reflexe břicha. A potom třeba Charles Baudelaire ve svém spisu, teda ve své básnické sbírce Květy zla, tak tam jedna taková moje oblíbená báseň z toho se jmenuje Mršina, kde je taky takovýhle citát. Ze břicha v rozkladu, nad kterým zněl šum hmyzu, se táhly larvy v tisících a oblévajíce ty živé cáry slizu tekly, jak hustý kal kol nich. To je teda jenom kousek z básně Mršina od Baudelaira, kde ovšem ten Baudelaire ne, že by byl nějakým takovým jako striktním kritikem nějaký ošklivosti. On naopak vlastně otevřel tu problematiku ošklivosti pro moderní estetiku a vlastně měl za to, že moderní spisovatel, básník, výtvarník a podobně se nemůže zabývat jenom těmi jako ideálními a stylizovanými složkami reality, ale měl by stejně tak reflektovat i ty odvrácené stránky, ty odvrácené tváře našeho života.
a naší společnosti a podobných věcí, ale i v těchto těch odvrácených tvářích vlastně nacházet jakousi specifickou krásu. On Baudelaire vlastně nemluvil tolik o nějaké ošklivosti, on mluvil o jakýsi kráse všednosti, kráse banality, kráse té moderní každodennosti, moderního ruchu, moderního velkoměsta. A i vlastně dalo by se paradoxně říct o jakýsi kráse ošklivosti. Zní to teda jako rozpor vnitřní, pochopitelně, ale vlastně Baudelaire by to takhle nějak jako myslel. Tady máme třeba nějaký taky karikatury z 19. století, kdy takhle jako oblíbeným bylo zobrazování těch obézních různých jako, jako buržou, že jo, a takovýhle jako figur, který v některém kontextu měly podléhat té kritice a jako jednou z forem nebo z nástrojů té kritiky obrazový v rámci těch karikatur bylo třeba jako naznačit, že nám ten buržoa všechno sežere a penízky nám sežere a dělníky nám sežere a tak podobně. Tady je třeba, tohle sice není zrovna buržoa, ale tohle je francouzský král, z období vlastně po napoleonských válkách, já teďko si nemůžu, nebo ne, tenhle byl až po roce 1830, no to je jedno, ale ten karikaturista a výtvarník Daumier ho tady nakreslil, jak teda sedí, že jo, na tom obřím trůně, jako jakýsi ten Gargantua, což byla ta figura, že jo, od Rabléze, a zase jako všechno sežere. Říkalo se mu král hruška, taky mimo jiné, tedy pro tvar jeho hlavy. Takový sympatičtější bříško, který známe z dnešní popkultury, je tady to bříško Homera Simpsona. To vypadá tak jako svým způsobem nevinně a vyskytuje se v rámci prostě takového, jak by se řeklo, takových jako laskavě satirických animáčků. Tak já možná tady teďko ty obrázky projedu po sobě nějak a tím se budu ještě nějak inspirovat pro nějaký povídání. Já sice tady mám takovej, já to mám vlastně sepsaný na papíře, tuhletu esej nebo jakousi úvahu o motivu břicha ve vizuální kultuře a v umění, ale tu esej vám nemusím tady teďko tlumočit, ale spíš bych vám ji potom poslal jenom jako nějaký doplňkový materiál, do kterého se můžete potom podívat a můžete se jakoby tím inspirovat pro nějakou, jako tím formátem nebo, jako, nebo nějakým způsobem, jak se to tam stylem nebo něčím takovým. Tak teda to dnešní disciplinované bříško. Tady máme takové nepříjemné formy mučednicky disciplinovaného bříška, když svatému Erasmovi tedy navíjeli střeva na rumpál. Tady máme to naopak nedisciplinované břicho, které se vyskytovalo v těch bakchických, u těch bakchických figur. Tady třeba sochařka Eva Hesse dělá takový velký sochy, já nevím, z čeho to bylo, jestli z nějakého laminátu nebo tak, břicha, který vypadá velmi zase jako velmi nestylizovaně, že jo, jsou tam na něm ty faldíky a tak, a ta Eva Hesse stejně jako další sochařky, které třeba byly do určitý míry ovlivněný nebo se pohybovali v nějakým takovým jako feministickým prostředí a duchu od 60. let 20. století, jako byla třeba ještě Luisa Buržová a u nás třeba Eva Kmentová a další, tak právě se začali zabývat v umění tou nestylizovanou figurou, tím nestylizovaným tělem, tím tělem, který je vlastně, kterýho si vážíme natolik, že ho nechceme nějak sešněrovávat a nechceme ho nějak mučit a nechceme ho nějak kontrolovat a disciplinovat, ale necháváme mu jakýsi ten jeho vlastní specifický typ růstu a procesuality. Takže to je u těchto těch třeba autorek a sochařek, ale mohly to být i nějaký jako umělci muži, tak se mohli zabývat právě tímhletím vlastně jakýmsi osvobozováním toho skutečného těla. Tak, tady máme zase malbu od Rubense, tady je opět opilý Silénos, kde je vidět, že to sdělení
břicha je poměrně zase důležité v té malbě, protože je zase přibližně na té střední ose obrazu. Dostalo se to tady do kontextu zase toho bakchického průvodu. Dole dva třeba malé satyrky kojí nějaká pani. Tady vlevo je taky ten tygr, jakožto to jízdní zvíře boha Bakcha. Je tady ta vinná réva, že jo, další satyři tu jsou a tak dále. Je zajímavý, že je tady i portrét Rubensovy manželky vpravo vzadu. To znamená, že Rubens se od tohohle jako bakchického způsobu prožívání nechtěl nějak distancovat a viděl ten jeho rub i líc, že jo, na jednu stranu jakoby, by se dalo říct, všeho moc škodí, to znamená i toho břišního prožívání může moc škodit, ale na druhou stranu, jako to baroko, přinejmenším to katolický baroko, nebo to takzvaný dynamický či radikální baroko, nebylo jako tak vybíravý, nebo nesnažilo se ty figury nějak svazovat do podoby nějakého jako rádoby klasického kánonu a nechávalo tomu tělu poměrně velký pole působnosti v takový jako v úvozovkách přirozenosti jeho. Tohle jsou zase různé figury a je to vídeňské divadlo orgí a mystérií, který vedl Hermann Nietzsche. Někomu to přijde už jako hodně za hranou, někdo to zase vidí jako motiv vlastně nějaký kritický, satirický, kdy se prostě to hodně se dělalo v 50. a 60. letech 20. století, tyhle ty performance a tyhle ty typy toho akčního umění, tohohle toho jako expresivního, expresionistického vlastně akcionismu. Takže v něm na jednu stranu je zase jakoby ta odvrácená stránka té tělesnosti nějak tematizovaná, ale na druhou stranu je tam i jakoby ta snaha zase vlastně to tělo nechat jeho, jako vyvázat ho z nějakých přílišných kontrolních mechanismů. Oni velký kontrolní mechanismy k tělu se třeba vztahovali právě i v období třeba druhé světové války a v nacismu, že jo, kdy prostě zase se mluvilo o tom, co je kanonické tělo a co není kanonické tělo, který si vlastně jako zaslouží přežít a které ne. A na tohle vlastně ten Nietzsche a ten akcionismus vídeňský zase mohli reagovat na to jako dekanonizování a oddisciplinování těla. Tady máme takový ty kontrareklamy nebo takový ty kritický využití jakoby nějakých reklamních strategií, to je samozřejmě nějaký kritický náhled na McDonald's. Tady máme tance kostlivců, tance smrti nějak tak z té rané renesance, oni se to se tak jako vyskytovalo v té historii. A výjima těch kostlivců je tady zajímavý, právě vpravo je ještě ta figura trošku jakoby v té kůži, má to rozežraný břicho, z toho lezou ty střeva, občas tam takhle na těch kostlivcích nebo na těch tancích kostlivců sedí třeba nějaká ropucha, tak v tom bříšku. A odkazuje to vlastně k té náboženské nebo k té etické kritice břicha, to znamená, že v tom břichu údajně sídlí, že jo, to slastné a to jakoby klamavé a to pudové, to erotické a tyhle ty věci, od kterých se prostě chtěli určití lidé v rámci nějaký víry, nějakého vyznání a podobně, tak se od těchto těch tělesných aspektů chtěli distancovat. Ono by se taky dalo říct, že břicho je takovým místem jako nejtělesnější částí našeho organismu, protože je tam nejvíc tý procesuality. S tělem jakoby je spojená hlavně jakoby nějaký typ procesuality, že jo? Že něco jakoby žije, rodí se a zase to odumírá. A ta procesualita v tom břiše je jako neustále přítomná mnohem víc než jako ve svalech, v kostech. V tom břiše se pořád něco děje, že jo? Trávení, slinivka něco dělá, játra něco dělá. Je to prostě neustálej ten var a svár. Je to opravdu taková ta úplně exemplární tělesnost, která až byla právě jakoby lekavá pro jakoby třeba pro ty lidi, některý z toho gnoseologického hlediska, nebo z toho náboženského, nebo z toho estetického. Vlastně jakoby ta kritika břicha se hodně odvíjela od jakéhosi strachu. Strachu z břicha, strachu z procesuality, protože ta procesualita vypovídá
celkově o tom, že žijeme v nějaký, že nás život je nějaká časovost, nějaká dočasnost, nějaká proměnlivost, že se rodíme, žijeme, umíráme, že tím horizontem nebo tou perspektivou toho našeho života je ta smrt a potom už jako nevíme, že jo. Takže právě tohle, tenhle strach z procesuality, jakýsi obavy z té časovosti vlastní se mohly jako odrážet v tom, jak se pracovalo s tou metaforou břicha. Já možná tady přece jenom kousíček z té své eseje přečtu, něco takového obecného. No, břicho představuje jakýsi střed těla, který nemá žádný bezprostřední kontakt s okolním světem, na rozdíl od rukou, že jo, od různých jakoby orgánů, který slouží i ke komunikaci, tak břicho žádný orgány, který by bezprostředně sloužilo ke komunikaci s ostatním světem, tak ti nevlastní. Břicho jakožto téměř jediná část našeho těla není bezprostředně zapojeno do procesu jakési komunikace. Ruce uchopují, hlava smyslově vnímá a tak dále, ale břicho se spíše obrací do svého vnitřku, v němž probíhají neviditelné procesy. Jde o procesy růstu i zániku, vznikání i rozkladu, formování i rozpadu a podobně. Pól formy či dokonce hnití se v souvislosti s břichem tradičně zdůrazňoval víc než jeho potenciál růstu a tvorby. Břicho tradičně fungovalo jako synonymum marnosti živé a tudíž i umírající hmoty. Už ve starověku proto tělesný kánon vypovídal mnohdy spíše o proporcích hlavy a končetin, než o reliéfu nebo dokonce o vnitřku břicha. Určité kulturní tendence se pokoušely dokonce břicho maskovat a skrýt. To byly třeba ty pancíře těch římských legií. Toto jakési skrývání břicha či kontrola a disciplinace břicha se staly nadále velmi běžnou strategií přinejmenším západní kultury. To je vlastně dobrý říct, že v té východní kultuře to až tak zásadní není, tato disciplinace. Tak, přinejmenším západní kultury. A objevuje se tato disciplinace a kontrola z různých důvodů i dnes. K disciplinaci břicha vedly tradičně zmiňované hlavní tři důvody, gnoseologické, etické a estetické. Tak, ukazování disharmonického či dokonce nekanonického břicha se využívalo jako forma společenské kritiky, jako parodie či satyra. Že jo, tak když třeba v tom 19. století byly ty karikatury s tím, tady máme třeba bříško zase nějakýho buržoji na jedný karikaturní kresbě od Františka Kupky, buržoa si tam snědl ty zlaťáčky a má tam tu dírku na klíček na místo pupíku, že jo, a za ním je ten satan nebo ten moloch nebo co. Tak jako tyhle ty nekanonická bříška se občas využívaly v souvislosti s nějakým typem společenské kritiky. Tlustá břicha byly tradičně připisovány údajně hloupým sedlákům, mnichům propadlým obžerství, nemravným ženám, opilcům a podobně. Kdežto ty asketické figury a ta společenská elita, ta aristokracie, ta údajně teda byla schopná si jakoby, nebo se prezentovala s pomocí té disciplinované tělesné formy. Tak, tohle jsou ty údajně jakoby hloupí sedláci, detail z nějakého toho Brechlova obrazu a tak, no. Naproti tomu ty v úvozovkách řádní členové společnosti se ve svých tělesných proporcích nebo v tom, jak byly prezentováni na obrazech, vyznačovali nějakou uměřeností, souměrností, takovým jako až téměř klasickým konceptem těla nebo kánonem těla. Výjimeční členové společnosti mohli mít téměř asketické vzezření, což byly právě třeba ty duchovní a aristokrati. No, tak to bylo tohleto. Jo, je zajímavý, že třeba ta společenská kritika jakoby toho, ty břišní složky se objevovala třeba i za francouzský revoluce. Třeba Robespierre, jeden ten přední z Jakobínů, že jo, tak se hodně jakoby honosil tím, že jako jí strašně střídmě a je takový jako vyhublý, asketický, že jakoby pro tu politickou věc je schopný takhle
takhle se jakoby toho odříkání, tak jako se o něm kolovala taková legenda, že údajně jí jenom syrové vajíčko, do kterého si namáčí chléb, a že prostě je to ten asketa, který všecko dělá jenom pro tu svou jako velkou ideu. Ono je vždycky otázka, co byla legenda a co vlastně, čemu se dá věřit. Tak, no. Dnešní obrazy disciplinovaného břicha známe především z reklam a dalších produktů masové či komerční kultury. Určité produkty se prezentují jako nástroje kultivace, respektive jakési normalizace těla. Pevné a ploché bříško se označuje za svůdné a žádoucí, anebo i jako reprezentativní. A jeho různým způsobem dosahováno u ženských i mužských konzumentů. Kulaté břicho masová kultura připouští v případě těhotenství. To nebylo tě... Čekejte, tady jsme někdy měli... No, kde to máme? Tak ano, tak... které je u kulturních osobností prezentováno jako senzace. Tak, boj s břichem v naší poněkud normalizované dnešní společnosti v období tekuté modernity ještě neskončil. Jeho bází však už nejsou obavy z nepravdivého vědění či z nějakého falešného boha, jako to bylo u toho Platóna nebo u toho apoštola a Pavla a spol. A proto tento boj nesměřuje k askezi či racionální společnosti. Dnešní disciplinace břicha probíhá paradoxně v rámci zážitkové, tedy jakési hedonistické společnosti, která se tradičně o normy a kánony tolik nestarala. Naopak dnešní hedonistická společnost, nebo takzvaně hedonistická, je nejenom v tomto směru velmi úzkostlivá a starostlivá. Překročení kánonu se vnímá jako neúspěch, troskotání, pád, které, jakože můžeme být méně reprezentativní figury a údajně budeme mít potom menší společenský úspěch, menší třeba pracovní šance nebo šance na dobrou práci a tak. Takhle nás to jako velmi, velmi svazuje, tahle ta dnešní disciplinace. No, překročení kánonu se, no to už jsem říkal, tak v břichu se z popkulturní kultuře rodí monstra, ale bříško může být i synonymem roztomilé neobratnosti a bezbranosti, jako třeba bříško E.T. mimozemšťana. V rámci myšlenkového obratu druhé poloviny 20. století směrem k intenzivní reflexi tělesnosti ve fenomenologii, genderových a feministických studiích a podobně, se i metafoře břicha dostalo určité rehabilitace, a jako téma se uplatnilo v umění třeba u té Evy Hesse, Louise Bourgeois, nebo u nás u Evy Kmentové. Tohle je vlastně jakýsi jako zvětšený, hodně zvětšený odlitek pupíku v nějakém laminátu zase, nebo v čem je to provedený od sochařky Evy Kmentové. Znepokojící vnitřek břicha odhalují další autoři a dávají ho do kontrastu s klasicky uzavřeným a kanonickým povrchem. Ty vnitřní prostory břicha otevírá ten Hermann Nietzsche, nebo třeba v malbách Francis Bacon, tady třeba na tom, tak. Toto vyhlodané a rozhlodané břicho se tradičně objevovalo v momentech tance smrti, v různých mementech mori, které představovaly, tak to jsme si říkali, no. Tak. Vnímání břicha i dnes stále osciluje na hranici mezi erotickou, fetišistickou svůdností, slastí z překračování norem a na druhé straně strachem z nekanonického, obscénního, pudového jevu, tendujícího k rozkladu a beztvarosti. Vyčkejme tedy, jakou roli bude břicho hrát v módě a konvencích příští epochy. Tady jsem ještě chtěl někdy říct, že... Břicho se často označuje za více či méně výslovně. Břicho se často označuje za tělesnou část, která má nejvíce co dočinění se specifickou materialitou, se specifickým typem hmoty, který jinak představuje celé tělo.
Tělo není hmota jako každá jiná, ale je to živá, proměnlivá, pohyblivá, dočasná substance, v níž probíhají právě ty procesy růstu a zdokonalování, ale též zániku a rozkladu. To je tedy důležitý říct, že my jsme to teda už nějak trošku zmiňovali, že jo, ale že tahle ta jako pozornost k břichu byla často jakoby inspirována tím, jaký typ vlastně materiality to břicho v sobě ukrývá, že to je ta živá materia, ta procesuální, ta, která rodí, ale ve který i něco jakoby odumírá a která je teda tím jakýmsi mementem vždycky, tím svědectvím o tom posledním horizontu toho našeho časového, dočasného způsobu bytí. Tak. Já vám tu esejčku k tomu břichu ještě pošlu, kdyby to někoho nějak zajímalo. Tam jsou i odkazy na nějakou další literaturu, protože ono třeba existují i takové knížky, jako, které se zabývají jako právě tou otázkou, proč ve filozofii je nějakým způsobem často právě tělesnost disciplinována. Vyjma teda třeba, že jo, jako já nevím, fenomenologie Merleau-Pontyho nebo třeba u něčeho, u Nietzscheho a tak, ale v takový té filozofii typu právě Platón, Descartes, Kant a tak, tak tam jako vlastně se můžeme setkat tak aspoň jakoby v jakýmsi podtextu s jakousi disciplinací tělesnosti. Tak to tam potom ten odkaz v té eseji bude, tak to vám pošlu, tak má někdo nějaký nápady tady k tomu dnešnímu témátku, kterým bylo tedy zdánlivě jako taková jako obskurní jako jednotlivost, ale vlastně se to, když se to nějak zobecní, tak to potom vypovídá i nějaký poměrně jakoby důležitější věci, než jenom tyhle ty dílčí fragmentární jednotlivosti. Tak nevzpomněl si třeba někdo na nějakou zajímavou tematizaci břicha v rámci masmédií nebo popkultury nebo něčem takovým? Můžu mít dotaz? Ano, ano. Mně třeba přijde strašně zajímavý, že v těch, jsem slyšela jako Kenia a ty africký státy, které jsou trpí takovou větší chudobou, tak tam se právě jakoby upřednostňuje větší břicho, protože čím má žena větší břicho, tím jakoby je víc bohatší, takže se o to líp provdá. No, že jak no, je to takový rozdíl místo tu toho, že v našich zemích a v té minulosti byly dřív ty hubený bříška a zároveň v těch chudších zemích se upřednostňují ty větší. No, to je perfektní poznámka, protože ono v těch našich zemích se, jak říkám, upřednostňovali jako u toho, jak vypadaly elity, jo, ne jak vypadal běžný člověk. A ještě navíc ty elity tak vypadaly vlastně jenom na tom obraze, ne na skutečnost, ve skutečnosti. Ten aristokrat mohl být tlustej, klidně, ale na obraze ho trošku stylizovali. Jo, ne vždycky. Ale ještě další věc je, že jo, když se dochovaly třeba ty takzvané Venuše z období paleolitu, jako starší doby kamenný, tak tam se ty jakoby větší tělesní proporce taky vysvětlují takhle, že vlastně ta žena byla, buď to tak byla znázorňovaná, nebo když tak vypadala, že právě byla objemnější, tak se to bralo jako, že je to záruka toho, že bude zdravá, že má v sobě nějaký právě potenciál toho dalšího života a tak. Ale vlastně to najdeme i v mnohem jakoby bližší době, i právě v tom západním kontextu, třeba v 19. nebo i na začátku 20. století, kde se vyráběly různý přípravky, po kterých se dalo stloustnout trošku. Právě se to doporučovalo ženám, které vypadaly příliš štíhle, takže mají brát ty přípravky na zhubnutí, je totiž na stloustnutí, chci říct, protože ty, co vypadaly příliš zhubený, tak vypadaly, že můžou snadno dostat souchotiny, nebo už ty souchotiny mají. A to znamená, že brzo umřou. Jo, takže se i třeba v tom 19. nebo ještě ve 20. století naopak jako snažili některý lidi vypadat objemnější a třeba do sebe dostat i víc jako toho tuku a tak, aby vypadali třeba, že nemají právě tu tuberkulózu a že jo, tak takovýhle věci. A nebo třeba i ten třeba ten
ten jakoby před ten měšťan toho 19. století, tak on taky nechtěl vypadat jako nějaký žebrák, jako který je vyhladovělej. Takže on taky chtěl vypadat trošku jako objemněji, ale to bylo takový to bříško, který bylo tak akorát dobře vypadalo v té vestě, že jo, dobře na tom vypadal ten zlatý řetízek od těch hodinek, ale bylo to takový jako reprezentativní bříško, takový. No, takže tahle ta reprezentativnost bříška, která může znamenat buď toto zdraví, nebo společenský postavení třeba toho měšťana, tak to se tady vlastně taky poměrně donedávna využívalo. O tom měšťanovi se říkalo, no on vypadá tak jakoby usedle, on je třeba dobrá partie, že jo, on už je takový usedlej, tak to bude dobrá partie. A nebo se zase říkal, no vidíte, on prostě má jakoby, že jo, není to nějaký vychrtlík, nemá teda souchotiny, je zdravý nebo je zdravá. Tak to vlastně bylo podobný. No. Tak kdo má ještě takhle nějaký hezký nápad? A nechcete si tady taky posadit ve třídě někdo tady na našem společném setkání, ať se aspoň virtuálně nás pár vidí. Asi nechcete. Ah, dobrý den, výborně, dobrý den, tak jsem rád, že aspoň takto virtuálně. No, tak s tím právě vlastně, jakou roli to bříško může hrát a jak se v různých dobách a v různých kulturách a v různých jako společenských oblastech využívá, to se může právě hrozně lišit. A takový o tom jakoby dobovým, jakýmsi v uvozovkách kánonu, víc jako většinou vypovídají právě ty vizuální reprezentace, ať už z oblasti právě umění, nebo z oblasti třeba jako populárních vizuálních reprezentací, ale poměrně jako méně o tom vypovídá ta podoba těch figur samotných. No. Tak já jsem tam potom taky promítal v obrázek jednoho bodhisattvy, že jo, že třeba v buddhismu existují třeba takový dva přístupy. Třeba někteří bodhisattvové mají takhle to pěkné bříško, to jsou údajně ty, co se už byli někdy v té nirváně, pak se reinkarnovali, aby pomáhali lidem tady dále na zemi. A někteří mají to bříško a tak jako si spokojeně meditují s tím širokým úsměvem, že jo, a tak. A někteří zase jsou takzvaní lochani, a to jsou ty vychytlí asketové. Ty sice taky tak jakoby pomáhají těm lidem, ale mají jakoby k tomu, k těm meditacím a k těmhle věcem jako jiný přístup. Takže tam se může meditovat jak s vychrtlým, tím lochánským, asketickým bříškem, tak s tím jakoby plným bříškem, kulatým. A jako jsou to, tam jsou vlastně, tam je ta ta pluralita přístupů větší, že jo. U nás ty asketové vždycky, nebo od těch raně křesťanských dob, byly ty hubený, co seděli někde jakoby v té pustině nebo na tom sloupu, se tam ty styly té takzvaný, co seděli na sloupu 30 let. A oni jim tam posílali to jídlo, že jo, oni tam jako hubeně tak seděli. A ten sloup celý se pokrýval samozřejmě zase tím, co to bříško vydalo ze sebe. No, to bylo oblíbené, styly té, no. No. Tak tyhle, u nás jako se, nebo v tom, jakoby v tom křesťanským prostředí se ta askeze projevovala většinou jakoby tím umrtvovacím způsobem, ale jakoby ty principy můžou být asi i jiný a nemusí to být vždycky o nějaký takovýhle striktní disciplinaci těla. Může to tělo být ponecháno mnohem jako větší pole působnosti, jako třeba zen buddhismu, nebo tak, jako kde může být určitá jako excentričnost, extravagance tělesná, přípustná, a je to naprosto jako v pořádku. Tak. No tak to bylo k tomu, jako jak se dají číst jakoby obrazy břicha, nebo číst, no interpretovat, že samozřejmě jsou to takhle jakoby velmi rozrůzněné ty varianty, ale například to, čím se to dneska propojilo, bylo to, že to břicho většinou fungovalo, aspoň v tom našem kontextu, jakožto ta otázka toho specifického typu té procesuální materiality, a zároveň, že tady jako podlíhalo tý gnoseologický, eticko-náboženský a nějaký estetický kritice, i když ta estetická vlastně pak už jako od toho Baudelaire si představovala, že i celý to spektrum toho současného života i všechny ty jeho všednosti, běžnosti, ta nestylizovanost a tak, že patří do té oblasti té estetické reflexe a do oblasti umělecké reflexe, umělecké tvorby a tak. No.
Tak. Čet někdo třeba Břicho Paříže nebo něco takového? Je to docela zajímavý, je to docela čtivý. V podstatě většinu toho románu zabírají jenom jako popisy těch potravin. Jako on píše, jakou barvu tam mají ty potraviny a kompozici. A je to, jako, jak je to ten naturalistický román, tak je to zajímavý, že opravdu nejvíce tam toho popisu a že je to vlastně hrozně vizuální tím pádem, že jo, ty naturalistický romány tím, že mluví o tvaru, o barvě a o těchto těch věcech, tak vlastně jako je to hodně v obrazech vlastně, jo, hodně to můžete opravdu převádět na ty vizuální nebo obrazové představy. A zajímavý je taky, tam je zmínka o jednom umělci, jehož vrcholným dílem se údajně mělo stát, že naaranžoval výlohu výkladní skříň jednoho řeznictví. To je takové, takový, no, to je jenom taková zajímavostka. No tak děkuju, tak takovýmhle nějakým způsobem budeme pokračovat, že si vždycky vybereme nějaký takový hodně dílčí téma a budeme dělat takový křižovatky, takový setkání, takový křižovatky tý širší vizuální kultury s těmi uměleckými projevy a budeme se snažit z toho odvodit nějaký třeba obecnější závěry. Tak myslíte, že to nějak takhle půjde? Jo. Určitě. Víceméně něco v tomto smyslu. Tak. Tak jo, tak děkuju. Mějte se krásně a jestli nikdo nemá teda už nějaký další dotaz, tak se rozloučím a příští týden bychom teda pokračovali zase tady na MS týmech. Tak mějte se hezky a můžeme takhle si mávat tím takové jako ty Včko, že si děláme, že jako to bude dobrý. Tak děkuju. Naschledanou. Díky, na to. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.